Moje žena používá grafický editor Photopea. A tak nám navrhla, že máme pozvat autora. Proto jsme dneska pozvali Ivana Kuckyra z Photopea, aby nám o svém projektu pověděl. Takže dámy a pánové, máte jedinečnou šanci odinstalovat kradené Photoshopy a začít používat legálně Photopea. Já mám GIMP. Zajímavého hosta Ivana Kuckyra z projektu Photopea, a což je Photoshop na webu, jestli jsem to dobře pochopil. Je to tak? Ano, dá se. Když to asi nepoužíváš takovýhle označení, že? Že to je registrovaná známka. Co to vlastně teda je? Takže já říkám Photopea, ale většina lidí říká Photopea nebo Photopea. Takže je to fotoeditor, který lze používat přes webový prohlížeč na adrese www.photopea.com. A je docela pokročilý a používá ho teď už celkem dost lidí. Kolik? Tak během měsíce já počítám z počet spuštění, kolikrát se otevře stránka, a během měsíce je to teď asi 4 miliony. Ty blá. No já jsem se o tom bavil s několika lidma a oni říkali, jo, já to používám, pozdravuj ho. A to děláš v jednom člověku, ne? Pořád to dělám sám. Ty jo, jak už to děláš? No, začal jsem takový jako první náznaky už v roce 2012 a první jako veřejná verze byla 2013, ale tenkrát to ještě nic neumělo, takže to bylo jako, ale už to jako by tam byly ty začátky. Hele, můžeš nám povědět něco vlastně o sobě nebo profesní historii, jak ses k tomuhle dostal? Jo, takže já jsem studoval informatiku vlastně tady v Praze na Matfizu. Matematicko-fyzikální fakultě. No jo, tak čajka. Ano. Tam jsem taky chtěl, ale nevzali mě. Proto neděláš Photopea. No, ano. Jinak pocházím z Ukrajiny, proto mám takový ne úplně český jméno. A je docela český. Jo, tak Ivan, jo. Ale... Tak já se jmenuji Peršman. No a předtím jsem dělal obchodní akademii v Kostelce nad Orlicí. No a vlastně už někdy od těch 13-14 let jsem se zajímal o počítače, už jsem zkoušel něco, dělal nějakou grafiku, nějaký programování. Dlouhou dobu jsem se věnoval Flashi, jestli znáte ten Flash Player, co ještě dřív existoval. My jsme docela jako šediví, takže tohle. To já skoro jsem neexistuje. Nikdy neměl rád, ale... takže tomu jsem se dlouho věnoval a postupně jsem se nějak přešel k webovým technologiím jako bez Flash Playeru. A no a vlastně během té doby jsem zároveň studoval a tak nějak jsem se dostal do současné situace. Takže Photopea byl takový jako studentský projekt, který ano, pak plynule přišel do toho, že tě živí. To byl takový koníček během studia, že jsem to dělal po víkendech, takový spíš takovou ukázku nebo takový experiment, dá se říct. A to je teda v JavaScriptu psaný? A co jsem si říkal, tak nepoužívá žádný framework, to všechno píšeš? No, frameworky jako na uživatelské rozhraní? No, to jsem jako nepoužíval. No, tam jako podle mě je to tak nějak jednoduchý, že jsem si to udělal jako přes kaskádové styly a tyhle ty věci. No, já jsem koukal, jak je to veliký, a ono to má cirka nějakých 7,7 mega, s tím, že okolo 5 megabajtů jsou jako resursy, takže jako řekl obrázky. No, ale to je asi rozzipovaný, nebo přes internet se to posílá ještě zazipovaný a to už má, myslím, 1,5 megabajtu. Ale možná tam máte ještě reklamu a ty reklamy jsou často větší než ta foto. No právě. Jako, to se pak musíme tomu, jak tam vyděláváš. Ale... A to je teda normálně HTML aplikace, která vlastně se jenom vpustí browseru, ale fungovala by úplně stejně i offline. No. Jo, ano. Je to vlastně, běží to v tom prohlížeči, v rámci prohlížeče a všechny výpočty probíhají na tom stroji. S tím, že vlastně to je jako progressive appka, takže si může člověk udělat ikonku, že jo, a máš ano, to v podstatě. Je tam teďka ta hláška, že si to můžete nechat přijat na plochu a pak to vlastně spouštíte bez toho těch tý lišty prohlížeč. Mm-hmm. No a tak mě by zajímalo, jak tam vlastně pracuješ jako s tou bitmapou toho, protože to může být někdy obrovský, pokud mám nějaký velikánský obrázky, aby to bylo rychlý, když tam mrzne vrstvy. No, jako je pravda, že čím větší obrázky, čím víc vrstev, tak tím je to jako náročnější na výpočet.
Ale třeba už několik let Photopea používá grafickou akceleraci přes grafickou kartu, přes WebGL. A tam vlastně díky tomu lze prostě nabídnout hladkou práci třeba i s desítkama vrstev, který mají třeba 10 megapixelů. Není s tím problém. Já jsem si původně říkal, jestli náhodou tam třeba už nepoužíváš WebAssembly, který by to nějakým způsobem, jako, že člověk by mohl jako nízkoúrovňově něco psát, ale ty teda jedeš přes to WebGL hlavně, jo? No, co se týče grafiky, tak tam vlastně to WebAssembly pořád běží na procesoru, jo. Takže tam by třeba mohlo být nějaký zrychlení, ale ta grafická karta tam je oproti procesoru zrychlení třeba 30x, jo. Čiže to WebAssembly by to zrychlilo třeba 2x. Takže... Já si přiznám, že jsem vlastně nikdy z WebGL ani nedělal, jako OpenGL jsem používal. A to je jako hodně podobný tomu klasickému OpenGL, ano, nebo to má nějaký inteligentnější API, vlastně, než to bylo. Je to takový rozhraní pro OpenGL, ale ty volání probíhají z JavaScriptu. A jinak je to vlastně to samé. A ten obrázek máš jako v JavaScriptu, nebo to máš v těch knihovnách, že to jako pošleš do té OpenGL knihovny? No, tak... A tam to už udržuješ, nebo to máš musí, v místech? Když je to WebGL, tak to musí být v paměti grafické karty. Jasně. Takže tam samozřejmě jsou příkazy v JavaScriptu, jak tu texturu poslat na grafickou kartu a pak ji třeba přepsat nebo nějak zase načíst. A ten jako primární zdroj máš v paměti, teda v tom JavaScriptu? Jo. Je to jakoby v RAM paměti. A samozřejmě Photopea teďka funguje i bez WebGL, tedy to web, když nějaký zařízení nemá WebGL, tak to funguje úplně stejně bez WebGL, akorát je to o něco pomalejší. A tam, jak ukládáš ten obrázek, máš jako bajtový pole? No, jako pole bajtu. No a spíš by mě zajímalo ty grafické operace, jo? Když tam je, já nevím, tam jsou nějaké jako transformace, vyčištění a takovéhle ty záležitosti. To vlastně, já teda jsem z WebGL nikdy nedělal. Tak jestli nám to můžeš nějak trošku jako přiblížit, jestli napíšeš jako funkci, kterou pak pustíš, vykoná ta grafická karta. A co WebGL nebo, si dělal někdy? Nebo... Ne, já tohle mě minulo. No tak to WebGL používám hlavně pro kombinaci vrstev přes sebe. Jakože když máte třeba 10 vrstev a jsou obrovský, a je potřeba je překreslit a třeba je tam nějaký ten režim prolnutí, jakože násoby, třeba takový ty různý věci, tak na tohle je hrozně dobrý to WebGL, že ty textury prochází rychle a kreslí to. Ale samozřejmě, když chcete upravit pixel, změnit barvu pixelu z červeného na zelený, tak to prostě děláte jakoby JavaScriptem klasicky. Ano, a jaká byla otázka? No právě tyhle operace, co všechno vlastně ti dá ta grafická karta a co stejně musíš jako provést v tom JavaScriptu, protože JavaScript zrovna jako není úplně nejrychlejší běžec, že jo? Já si myslím, že ten JavaScript, jakoby, jak to dělám, tak je celkem rychlý, že kdyby to bylo nějakým jiným, třeba jako nativní aplikace napsaná v C, tak by to třeba možná bylo o nějakých pár desítek procent rychlejší, ale nemyslím si, že je to úplně nějaká nevýhoda. Myslím, dneska ty JavaScriptové enginy jsou už jako hodně dobrý, že jo? Třeba ta V8, co je v Chromium. V Node, tak jsou poměrně hodně už jako efektivní, ale ono to překládá do, jako, že to není interpretovaný, ale že to je podstatě fakt bytecode. Samozřejmě to není furt, jako když v tom Cčku, ale ta rychlost vůbec asi nebude špatná. Ano, hodně záleží na tom, jakým stylem píšete ten kód, ten JavaScript. Ale já si myslím, že to běží jako celkem srovnatelně s nativními aplikacemi. A máš nějaký styl nebo doporučení, co používat, aby takové věci byly jako rychlé? Třeba čemu se vyhejbat? Nebo... Jo, tak já nevím, já myslím, že to jsou takový, asi bych říkal, obecný takový programátorský jakoby, přístupy, že prostě takový to efektivní kód, já myslím, že to jsou jako ty principy jsou úplně stejný ve všech programovacích jazycích, takže to není nic specifického pro ten web. Hele, a jak velký obrázky to jako třeba klienti zpracovávají? Jako třeba co to jako dává? Já se dokážu představit, jako v tom, když mám nějaký počítač, kde už potom ten browser začne mít s tím problémy, nebo to prostě zvládá, jako dokud mám ramku? No, ano, je to tak, že kolik vlastně máte RAM, tak ta Photopea momentálně potřebuje mít celý obrázek, všechny vrstvy v ramce, takže teďka je to omezený tou velikostí RAM. Protože třeba Java, když mám už hodně ramky, tak začne ten garbage collector být hrozně pomalej a začne žrát hrozně jako výkonu. Takže jako vím, že u Javy bylo býval někdy lepší pustit jako 5x na míň ramky, třeba na 8 giga, ne jako na 64.
a mít to jako oddělený, jo? Že potom ten výkon byl lepší, že tam ty přerušování nebyly takový, jak to je u těch browserů, protože my jako většinou jako dneska webové aplikace jsou strašně pomalý, já jsem jako vždycky je to, ale většinou jako my nenarazíme na limit, že bychom jako vůbec sežrali tolik, aby jako to. Ale to, tady to už se musí být často. Jo, to se právě často stává, že třeba jednou mi nějaký pán poslal fotografii, že mu ten jako fotopí spadne, když to otevře, a zjistil jsem, že to je nějakých 120 megapixelů. Jo. A tam právě, když se to otevře do ramky, tak jeden pixel má 4 bajty, takže už a pak je vlastně jedna kopie na grafické kartě a jedna v ramce, a pak najednou zjistíte, že to jsou třeba, to vychází na více jak třeba 5-6 gigabajtů. A nepoužíváš tam žádný jako třeba komprese a podobně, že to by u toho fotky nepomůže, že to pomůže jako bílý plochy. Ty ale komprese jsou, no přesně tak, ty komprese jsou spíš při ukládání obrázku na nějak jako dlouhodobě, ale myslím, když potřebujete vlastně, vy to tomu monitoru musíte naservírovat ty pixely prostě přesně, jedničky a nuly, jak jsou, a takže ten obrázek si musíte jakoby dekompresovat. Jasně, ale tam asi nepomůže žádný. Okay. A potom je, třeba jak to vlastně řešíš, když třeba začne docházet paměť? Je tam nějak obsloužený, nebo prostě vylítne výjimka, spadne to, nebo? On ten právě ten JavaScript momentálně nemá žádný nástroje, který jakoby umožňovali nějak kontrolovat tu dostupnou paměť. Takže vlastně v JavaScriptu se ani nemůžete dozvědět, kolik je dostupný paměti v počítači, jo. RAM. Jo? Takže ono to v nějakou chvíli to spadne a pak to vlastně. My jako třeba děláme v Node a my používáme relativně jakoby malý projekty nebo jako malý workry, kde máme třeba giga RAM nebo něco takového, takže nám to padá jako každou chvíli. Když tam nějaký programátor načte prostě jako gigový CSVčko a nenačítá ho streamovaně, ale najednou, tak nám samozřejmě ten Node jako padne, ale on ho nemá co ovlivnit. Tak to mě právě zajímalo, jak tohle to musí být. No, je to tak, že prostě pokud, jakmile ta paměť dojde, tak to spadne a ten uživatel to musí otevřít znovu. A vidíš to jako nepřekonatelnou překážku do budoucna, nebo máš nějaký nápad, co s tím dělat? Protože řekl bych, že Photoshop musí mít úplně stejný problém, ne? Že ty právě ví, kolik máš ramky, takže třeba některé ty věci si dokážu představit, že ty vrstvy, že mám vrstvu, která je úplně celá plochá, jako průhledná, a jenom něco tam je na ní, že? Tak tam by se dala třeba použít komprese, ale když mám dost paměti, tak to zase zpomalí. Je to takový, tam to asi se nedá moc dělat. Tyhle ty jakoby nástroje jako Photoshop a podobný, tak oni třeba mají funkci, že umí pracovat s fotkama, které jsou mnohem větší než velikost RAM. Že třeba máte 4 GB RAM, ale v pohodě pracujete s souborem, který má třeba 30 GB. Protože ten Photoshop nebo jiný programy to umí načítat z disku nějak jako po kouscích a jenom to, co je aktuálně potřeba, a průběžně to ukládají. Ale je Photopea v tuhle tu funkci momentálně nemám, takže to neumí. To s tou rychlostí těch ramek. No, ale zase je pravda, že ty velký obrovský soubory jsou docela vzácní, takže pro takový běžný úpravy to jakoby 99,9% lidí to stačí, ta velikost RAM. A taky je pravda, že velikost RAM se pořád jako zvyšuje v počítačích, takže jakmile člověk prostě trápí ho, že nemůže pracovat s konkrétním velkým souborem, tak si prostě sežene lepší počítač. Ale dalo by se nějak jako zjednodušeně popsat architektura té aplikace? Je pro ty výpočty třeba používáš webworkery, aby to bylo asynchronně počítané a neblokovalo se to hlavní vlákno? Nebo já? Momentálně Photopea JavaScript už všechen běží synchronně v jednom vlákně, takže když je tam něco jako složitýho, tak se to jakoby zasekne. Nemůžete jakoby s tím nějak zasahovat, ale jsou to výjimečně nějaké funkce, které že by třeba na 2 sekundy nebo 3 sekundy zablokovaly to celé vlákno. A nepoužije to teda víc procesoru, protože je to vždycky jenom jeden? Jako ono, ne všechny jakoby metody jdou takhle jako paralyzovat do více těch vláken, ale jako do budoucna určitě některé funkce můžu takhle udělat tímhle stylem, ale zatím jsem se vystačil s tím jedním vláknem. Ona ta paralelizace jaký není všespásná. Já jsem teď optimalizoval něco a říkal jsem si, no mám 4 procesory, jak by to mělo být 4x rychlejší. A já jsem to měl zhruba asi jenom 1, ani ne 2x tak rychlý. Jo. Musíš tak jsem, mě dobře rozdělit ty joby. No, no než jsem si těžký. Asi po 14 dnech přemýšlení uvědomil, že já mám vlastně hyperthreading, takže oni jsou tam 2 fyzické jádra a na ty další 2 si to jenom hraje. Takže tak to, vlastně mě ten výpočetní kód fakt jako on... Já přemýšlím, kolik mám procesorů v počítači.
Takže čísla odpovídaly, jenom jsem si tohle neuvědomil, takže jako a ono... A ta úloha nebyla jako, že by se to synchronizovalo a tím pádem se nedosáhlo větší? Ne, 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 já jsem si psal vyloženě test, který zvedal čísla, takže úplně jako perfektně by se dal paralelizovat a stejně to nedalo víc. A pak jsem si uvědomil, no jo, ale ty tam máš dvě jádra, oni to prostě to nevytlačí jako víc, no. No, takže, a on teprve vlastně teď jsou jako šestijádrový jako procesory, tak strašně dlouho to bylo, takže bylo, jako ten mainstream byly dvě jádra a ten hypertraining, takže jsi viděl jako, že čtyři, ale no, ale reálně dvě, no. Já mám čtyři procesory, ale jestli to jsou hypertrainingový, nebo ne. Bo v jednom mám čtyři, takže mám osm a to asi budou, tak to bude vždycky půlka asi, no. A kdo jsou vlastně tví uživatelé nebo uživatelé té Photopay nejčastěji? Zjišťoval jsi to nějak, nebo? Je to těžký říct, úplně nemám přehled, mám nějaký statistiky jako věkové skupiny a takhle. Hodně uživatelů jsou třeba nějaký teenageři, třeba 10-15 let, kteří třeba... Kteří se třeba dělá nějaké experimenty a neumí si třeba nějak nainstalovat nějaký software, takže používají Photopea právě díky tomu, že je to snadno přístupný. Pak to se to třeba... Dělají s tím v některých školách, jakože přímo třeba učitel učí děti práci s Photopea. A pak třeba nějaké firmy to používají. No, žena to používá. Jo. To je nadšený uživatel. No. No, protože ta struktura vlastně je dost podobná těm jako běžným jako programům, takže fakt jako ta zkušenost pak je přenositelná. Já používám GIMP, kde mám ty plavoucí bokínka, který se mi pak někam ztrací, takže tam pak dvě minuty hledám, kam se mi podělo. A ta Photopea je v tom víc ten Photoshop, no, že tam je to dobrý, že potom ty lidi, co třeba vyplánovali na Photoshop, tak tam je to myšlení hodně podobné. No, to uživatelské prostředí je hodně podobné. A ještě jsem se chtěl zeptat, kde to provozuješ? Tam je, v podstatě tobě stačí jenom jako CDN asi, že jo? Já nepoužívám CDN. Já mám nějaký web hosting asi za 1000 korun ročně. A tam pořád běží. Za 1000 korun ročně. Stačí to zvládat. To není pravda, že to jsou... Já úplně nemám přehled, ale asi nějaký terabajty měsíčně nebo tak. Ok, no. To by stálo u Amazonu docela dost peněz, jako. Amazon má hrozně drahý trafik. Aha. A nezlevňuje. Procesory zlevňují, ale trafik ne. Já tam myslím, mám neomezený trafik, takže to zatím takhle nechám. Tak to je výhoda toho hostingu, no. A jako hlavně ten statický obsah je jako s tom jednoduchý, no. No. No, ale a co používáš na nástroje jako na to sestavování, na deployment? Používáš něco jako webpack nebo... Ne, já mám jakoby ty javascriptové soubory a dřív jsem to dělal tak, že jsem je vlastně spojil do jednoho souboru jako za sebe, do jednoho textáku, pak jsem to hodil do nějakého toho obfuskátoru a pak jsem to nahrál na web. Takže takhle jsem to, a teďka to mám jakoby trošku, mám takový jako shell script, který to takhle všechno udělá. A já pak... Používáš Linux na své staré počítači? Windows. Když říkáš shell? Tak já tam mám nějakou jako náhradu shellu nebo něco. Nebo PowerPower shell. Jako to názor jsem tak ono vlastně začal vlastně 2012 a tehdy ty nástroje ještě nebyly. Jako no, že jako webpack neexistoval vlastně. 2012, nebo vznikal teprve, že to byla jako novinka. Ale jak děláš testování? Máš tam nějaký automatický testy? Nebo protože zase... A já jsem vedl jsem onedá o tom takovou diskuzi, že máš jako určitou sféru aplikací, kde se ti automatizované testy jako píšou dost blbě. No, tohle je zrovna jedna a tohle je zrovna jako když děláš nějakou konverzi obrázku nebo prostě nějakou. Tak tohle ještě zrovna se dá, že když konvertuješ obrázek. No tak když rozostříš obrázek, tak jako otestuješ, že je správně rozostřený. To je prostě No jako já mám napsaný takový automatický testy, který na načítání souboru třeba různých jako PSD, JPG, GIMPových souborů. Ty odlišnosti, ano, a to pak můžu spustit test, který načte třeba postupně 50 souborů a zkusí je na parso, jakoby načte je a uloží jako PSD. Mm-hmm. A to vlastně tuhletu, takže když třeba upravím načítač JPGček, tak vlastně pro jistotu si nechám proběhnout test na těch 100 JPGčkách, které mám. A pro tohle to mám automatické testy, ale další funkce, jakoby tam nemám žádné automatické testy, ale je pravda, že třeba rozostření, tam jsem to kdysi udělal a už jsem na to pár let jakoby nešáhnul, takže tam se teoreticky by nemělo nic rozbít. Tak kód, který se nemění, nepotřebuje testovat, že jo? Hele, a ty JPEGy, to načítáš si přímo ty, tam jsem myslel, že to necháš udělat browser a přečteš si hotovou bitmapu, ne? Jakoby
to jde načíst, to JPG jako IMG prvek HTML a pak vlastně tam detekujete událost jako načtení a pak si to můžete vykreslit do Canvasu. Takhle jsem to dřív dělal, ale pak jsem zjistil, že ono je to jako asynchronní, že tam musíte čekat a taky jsou tam, myslím, je to náročnější na RAM. Teďka mám jakoby vlastní knihovnu, kterou jsem nenapsal, jenom se používám cizí knihovnu, ale mám třeba načítání metadat z JPG, tak to už je jakoby moje vlastní knihovna. Mm-hmm. A pro ty metadata tam třeba občas něco upravuju s těmi metadaty. Tak ono tam asi byl i problém takový ty okrajový scénáře, ne? Že třeba ten obrázek je někdy ničem jiný a třeba ten browser to nenačte, ale ty už... No tak když máš PSDčko, tak to tím browser nenačte, takže no, PSDčko ne, no. A tam teda jakým způsobem ty si to upload, ne, přes file API, nebo jakým způsobem ty vlastně... No, tak tam vlastně je takový ten formulářový prvek vložení souboru a vlastně vy se k tomu můžete napojit JavaScriptu. A když ten uživatel otevře nějaký soubor, tak vy ho dostanete vlastně jako byty toho souboru. Takže já ve Photopea dostanu byty toho souboru, pak vlastně poznám, co to je za soubor, jestli JPG, PSD. A pak vlastně ty byty zpracuju a rozsekám si to a udělám z toho jako dokument. A PSD má teda dokumentovaný ten formát, to musí být taky strašné. Adobe má dokumentovaný PSD. Jsi jel podle dokumentace. Ano. A řešil jsi nějaký jako kompatibilitu, aby to vizualizovalo stejně jako v tom Photoshopu? No, jo. To bylo vlastně jedna z hlavních. No to mě právě prací, přijde, že já vím, že třeba GIMP ještě nedávno, možná jo teda zase, já už to požíval tak dlouho, tak měl problém, že ty obrázky prostě vypadaly jinak, než ten původní plánoval. Myslím, že pořád vypadají v GIMPu dost jinak. No a ta fotopa právě s tím tolik problém nemá. Jo, no, já jsem tomu jako investoval hodně energie, abych vlastně mohl podporovat všechny ty aspekty toho PSD formátu. No a tam GIMPu to furt nefunguje. No. A ten formát se furt vyvíjí, nebo je to jako víceméně už dost... Je to PSD, je to spíš tak, že s každou verzí, novou verzí Photoshopu tam občas přidají něco navíc a postupně se to vlastně jakoby rozšiřuje, ale s tím, že není to úplně jiný formát, ale spíš se tam něco přidává a ty staré verze Photoshopu, pokud dostanou soubor z nového Photoshopu, tak tam vlastně ty části, kterým nerozumí, tak ty části souboru přeskočej a vlastně třeba to nečtou bez nějakých stylů nebo něčeho. No to se chováš stejně v tom. Ano, jakoby jo. A podporuje všechno tam. To mě přijde jako prostě hustý, no, jako to množství uživatelů a to jak to. Hele, a ještě teda, ty tak si říkáš, na tom děláš sám, ano. Jak na tom vyděláváš, jako? Momentálně jakoby většina příjmů je z reklamy. Je tam reklama v pravé části toho editoru a potom ještě někteří uživatelé si platí za skrytí reklamy, ale těch uživatelů je fakt menšina, není to ani jako jeden z 10 000. Takže no. Tam já jsem koukal, že ty máš tak jako zajímavě navržený ty placený plány, že vlastně když přejdu do placeného plánu, tak ty mě odebereš reklamy, to je bonus, protože tam člověk získá vlastně horizontální space, jako nemalej, ale jakoby ten o jedna vyšší plán, nebo ten nejvyšší plán je jenom, že v podstatě jako zvětšíš počet kroků zpět, což mě přišlo takový jako strašně jako zajímavý, že zrovna tohle z toho... Jo. Je to, co rozhoduje. Já jsem původně jako měl jenom to skrytí reklamy, ale pak mě napadlo, někdo si stěžoval, že má málo kroků zpět, že jsem jich měl nějak jenom 10, myslím úplně na začátku. Tak já jsem jich jako udělal 30 a kdo si zaplatí, tak má 60. Takže tohle to jsem jako navrhl, ale nevím, jestli je to důvod, proč si lidi jako kupujou. A přecházejí do toho nejvyššího plánu, jako je to opravdu trigger pro to, aby... Jakoby hodně lidí si to platí, ale těžko říct, z jakého důvodu, jo. Já úplně nemám přehled, proč. Nebo jestli to třeba jenom chtějí podpořit, nebo chtějí si skrýt reklamu, nebo nevím, no. No a ta reklama je příjemná, mi to přijde někdy. Já si platím na YouTube ten placený, jenom proto, abych tam neměl ty reklamy, protože jsou otravný. Ale a ty teda jedeš v tom čistě sám, nebo plánuješ, že by časem třeba si někoho přibral? Nebo vzniká ti okolo toho nějaká jako komunita lidí, který by jako... No, jako původní myšlenka byla, že už třeba po roce, po dvou už budu mít nějaký jako zaměstnance a tak. Ale bohužel stále jsem se k tomu nedostal. Spíš jako mě jako baví programovat, ale nebaví mě jakoby schánět někoho, kdo by to dělal za mě. Ono to asi funguje, ne? Tam asi jako možná ani nebudeš potřebovat, protože
pokud ten rozsah jako stačí, což mi přijde, že stačí, tak v podstatě už jako není to daleko, kdy dáš nohy na stůl a nebudeš dělat. Já mám jako teoreticky jo, můžu toho zanechat a ono se to určitým způsobem jako bude dál fungovat, ale já mám jako hodně nápadů, co by tam šlo jako přidat nový a zlepšit. A určitě, kdyby to udělal někdo za mě, tak bych to hodně ocenil. Ale právě jakoby jsem se nedostal k tomu, nebo spíš se trochu jako bojím, že když někoho najdu, tak to bude chvíli trvat, než ho naučím, jako, co po něm chci. A pak třeba je tak tam riziko, že ten člověk třeba odejde, takže spíš, jakoby, spíš se sám neumím donutit. Kolik to vydělává? Je to jako, už, takhle, už je to jako, asi nemusíš říct jako konkrétní částku, takhle zde to, ale už je to tak jako, že kdyby si někde pracoval za hodně slušný plat, že ti to vydělá víc? Já myslím, že ano. Tak gratuluji. Děkuju. Tak to je dobrý, no. Tak teď už můžeš ty nohy na stůl a jenom si hrát, no, jako možná je to v tomhle, ale ta uživatelská komunita je úžasná, no. Hele, a nějaký plány z toho udělat jako nějak víc apku, kterou by lidi třeba kupovali víc, to asi není co, že jo? Já jsem se jakoby nikdy moc nesnažil nějak tlačit na to, aby to kupovali. Když jakoby jsou velký ty objemy uživatelů, tak pak i ty reklamy dokážou docela slušně vydělávat. Takže nevím, ale do budoucna, pokud bych tam přidal opravdu nějaký jako prémiový funkce, které nejsou v jiných programech, a bylo by zřejmé, že za to jako hodně lidí jsou ochotni zaplatit, tak bych to třeba tyhle ty funkce udělal pouze v té placené verzi. Ale zatím většina těch funkcí zůstává v té free verzi. A mě by ještě zajímala jedna věc, a to je, jak moc jsou uživatelé, že jo, uživatelé jsou už zvyklí, že používají, já nevím, Google služby a podobné věci, anebo mají vlastně aplikace na svém počítači. Jak moc, a tohle je vlastně něco mezi, že jo, webová aplikace, která vlastně je jenom jakoby na mém počítači. Jak je už doba na to jako připravená? Těžko říct, jako dřív, třeba ještě před 5 lety, jsem se jako často setkával s názory, že lidi prostě se tomu vyhýbali, protože je to něco v prohlížeči, co není jako jejich. A třeba to může zítra zmizet jako z webu, že už to nepůjde jako otevřít ta stránka. A celkově jsou lidi, kteří prostě třeba odmítali používat jakoukoliv webovou aplikaci, protože chtěli prostě něco mít nainstalované a mít jistotu, že to prostě nezmizí. Jo. Takže a myslím, že se to postupně mění, že ten přístup lidí se mění. Hlavně u mladších lidí, já myslím, že asi to je hlavní důvod, proč to používají mladší lidi, že ti nejsou jako zvyklí na ten konkrétní způsob instalace a vlastnění toho softwaru. Takže já myslím, že se to určitě mění a zlepšuje se to. Hmm. A máš to i v těch Chrome, jak se to jmenuje, Google Chrome Store? Jak se to jmenuje? Jo. Chrome Web Store? No. A tam to teda taky? Tam jsem to dával, když si už hodně let zpátky, ale je to vlastně jenom takový. Do Chromu vám to přidá odkaz. Já vím, ale třeba na těch Chromebooka. On to hlavně myslím zabíjí, ne? Teď ten Chrome právě ve prospěch těch progresivních web aplikací. To ruší postupně. No. Že tam byla vlastně cesta, jak to jako najít a že třeba ten trh těch Chromebooků je docela zajímavý. No tohle je vlastně jako oblast, která mi přijde, jako, že má do budoucnosti trošku potenciál zajímavý, ale ještě to není jako úplně pochopené. Já jsem si koupil kdysi Chromebook, že jako to budu používat, ale právě jsem narazil na to, že hodně aplikací tehdy nedokázalo, jako já jsem je mohl spustit a pak fungovali offline. Ale když bych ten Chromebook vyresetoval, jakoby ne vyresetoval, v smyslu, ale jako vypnul a zapnul, tak vlastně jsem online nebyl tu aplikaci, nebo offline nebyl tu aplikaci schopný pustit. A mně to tehdy přišlo jakoby blbý, že vlastně ten Chromebook v prohlížeči vlastně nefungoval to, co sliboval, že dokážu s ním pracovat. Ale myslím si, že tam ještě jako bude budoucnost. No. Hele, jaký ty máš plány do budoucna? Co s tím nebo? Tak já se většinou zaměřuju na ty krátkodobé plány, takže nějaké ty nové funkce, co teď uživatelé, o kterých si píšou. Teďka vlastně už asi 4 dny pracuju na importu dokumentů z Figmy, jestli znáte Figmu. Jo, to je pro ty web designy. No, tak od za 2 hodiny půjde načíst do Photopea. To je ty soubory z Figmy a to je vlastně někdo si o to napsal a já jsem se říkal, že to zkusím, takže už to mám skoro hotový. A vlastně tohle to bude teďka nová funkce. A potom tam mám nějaký další, spíš takový drobnosti, kterým se budu věnovat. A ono to je tak, že když jakmile udělám třeba, teďka třeba mám práci na měsíc
ale jakmile udělám půlku té práce, tak přibude další práce, co se lidi píšou. Takže já jsem teďka v takovém módu, že prostě zpracovávám ty požadavky uživatelů. Ale už ten nekončí nikdy. Jo, ale už delší dobu plánuju začít pracovat na videoeditoru. A už jsem... To je teda hodně velký krok. Už jsem koupil doménu videopi.com. Ale nevím, jak to... No ale to je hodně, to no. Bude, tam je no. To hodně... Já jsem právě s tím, s tou pro videa nemám skoro žádné zkušenosti. A co třeba jako vektorový věci? Takže to video fakt to je pracný, je. Výkonový, v tom browseru? Nevím, no. Uvidím. A vektorový věci... O to si taky hodně lidí psalo, ale ono vlastně postupem času se ty vektory věci dají do určitý míry dělat ve Photopea, jako otevírání SVG, otevírání PDF a rovněž i export. Takže, ale samozřejmě neumí to některé pokročilé funkce, jako třeba Illustrator, ale ty vektory už jsou ve Photopea momentálně. Ještě k tomu videu, tam já si myslím, že bude velký problém zpracování toho videa, protože já vlastně mám ten 2GB soubor, nebo co 2GB, 5-4GB souborů. A já potřebuji vlastně nagenerovat screenshoty, potřebuji, abych jako měl rychlý to, potřebuji vlastně sýkovat v tom. No. A to jsou věci třeba, které v tom browseru už budou, že vlastně musím nahrávat víc těch souborů. Že většina těch aplikací má nějaké jako ukládání na disk lokálně. A to bude v tom to browseru, teď, v tom režimu docela hoňka. To prohlížeč není problém, teďka to taky lze, jakoby, že si webová stránka vyžádá prostor na disku třeba 20 GB a tam se jakoby lokálně může pracovat, načítat soubory, no a vlastně potom tam může zase něco uložit a pak vlastně nabídne uživateli třeba ten soubor k uložení. No a ten potenciál to má velký, když si vezmeš prostě, jak žalostní jsou někdy ty... To je hrozný. To, co je v YouTube třeba, tak to je prostě... No, my s tím třeba jako bojujeme, protože že my máme víc videí, my máme třeba jako víc multikamerový a ono se musí se synchronizovat a pak vlastně přepínat. A to málo, která to jako fakt už rozděluje ty hodně high-end aplikace, které stojí spoustu peněz, že jo? No, tak jo, zajímavý plány teda. Tak to video, tam si vyblbneš s tou optimalizací, no. Jo. Protože ta, tam, aby to bylo rychlý, no, to je dobrá technická ta, jako. Jsi říkal, že to je jakoby, to vlastně hodně obrázků to video, takže teoreticky by to mohlo být jako podobný něčemu, s čím už mám zkušenosti. Třeba bych mohl použít i nějaký funkce z té Photopea, co se týče zpracování obrazu, takže uvidím, no. Ale je těžký říct, jestli se k tomu dostanu za měsíc nebo za rok. To je spíš taková. Ta efektivita, vždycky má s tím hrozný problém. Jako, protože člověk šoupe s těma, jak tam šuhne, tak bys to ukázal ten snímek, teď člověk ladí, třeba někdy musím ručně si hrozat video a zvuk. Teď tam ty pixty, jednotlivé snímky, no. To bude hodně zajímavá úloha, úplně vidět, jak bych se mi to chtělo programovat. Ale to bude práce hodně, no. A kolik ti tak chodí requestů od uživatelů? A ty si mají tam nějaké voutování, takže podle toho jako zpracováváš ty nový funkce? Nebo je ano, to... je to tak. Mám na GitHubu takový účet a tam vlastně uživatelé hlásí nějaké problémy. A je to jak někdy třeba 10 hlášení denně, někdy třeba jenom jedno, dvě. Asi tak. A třeba polovina z toho je, že třeba uživatel jenom něco nepochopil, takže to hnedka odpovím a zavřu to. Ale něco je třeba nějaká funkce, která je třeba na týdny práce. Hmm. No tohle je zrovna jako skoro práce, která by se dala potom delegovat na někoho. Jo, no. Protože... Na support by dal někoho hazít. No. Tak jo, hele, díky moc za rozhovor. Držíme palce teda, ať ty děkuju. Velký plány dopadnou, to by se mi líbilo takový. A ať se daří. Díky. Děkuju moc. Ahoj. Ahoj. Už jsem nevěděl, co na to říct. Na to se nedá nic říct. Kam mi zase zmizel ten tablík, ta tabulka, ten vok, jak jsem říkal. Kam mi zase zmizel ten panílek v těch oknech? Použil jsi někdy GIMP? Jo, a právě proto jsem se stalo. Tam je někde schovaný a teď já vždycky hledám. Myslím, ale kde je? To je strašlivý. No a oni už to změnili, už je to jedno okno. Kam je to přidaný, a už to nedělá. To bylo krize. Jako to bylo hrozný. Ne, to bylo skvělý, když jsi měl prázdnou obrazovku, nic na ní a jenom GIMP, tak pak to bylo dobrý. Ale jakmile máš spoustu, tak je to na prd. Fotopí. Tak jo, tak jdem to zaklidit. To natáčíš. Ještě pořád. Se vrací.
Jo! Tak jo.